Hezký den, na řadě jsou první minuty regionu tohoto týdne. Pojďte se podívat, co jsme pro vás natočili. Radar na Sokolnicku. Obce žádají ministerstvo o odškodnění stejně jako v Brdech. Znojmo se chce zbavit kamionů. Při každém průjezdu je bude vážit. Závody Bugatek při Bicích. Za volant se posadili i 5leté děti. Radar v Sokolnicích u Brna. Spor o stříbrnou kopuli nad Slavkovským bojištěm znovu přichází na scénu. Vesnice na Sokolnicku teď žádají, aby jim ministerstvo obrany poslalo stejné odškodnění jako obcím v Brdech. Podle nich jim totiž hrozí větší nebezpečí než lidem ve zbytku republiky. Podle obcí v okolí radaru se ministerstvo obrany zachovalo nespravedlivě. Vláda schválila 1,25 miliardy do Brdů a u nás a v Nepolisech na radar, nebo lépe řečeno okolním obcím, jako kompenzaci nechce dát ani korunu. Podle ministerstva obce nárok na odškodnění nemají. Slouží všem občanům, jako třeba policejní stanice nebo nemocnice. A asi je nepředstavitelné, aby nějaký starosta chtěl kompenzaci za policejní stanici, protože tam jsou přece zločinci. Oni můžou utéct si a něco způsobit. Radar prý škodí i turistickému ruchu ve zdejším kraji. Při pohledu do okolí je totiž téměř nemožné ho přehlédnout. Když si vyjdete tady v tom našem městečku, tak první, co uvidíme, je kulatý odporný radar, který lidi psychicky děsí. Akorát je to všet vidět. Oblast toho Slavkovského bojiště z hlediska historického má dost velký význam a jezdí to teda i esteticky. Celé jistě to nebude nic zdravýho pro lidi. Radar spustí svůj zkušební provoz v nejbližších měsících. I přes zamítavé reakce ministerstva se zástupci obcí chtějí sejít s ministryní obrany Vlastou Parkanovou a projednat s ní svou situaci osobně. Monika Bezuchová, RTA Slavkovsko. Vážit kamiony, které projíždí městem. Tak rázně se rozhodli zakročit proti těžké dopravě ve Znojmě. Všechna auta, která míří do Česka z Rakouska, totiž projíždí přímo centrem tohoto města. Radní se jim proto povinným vážením snaží cestu znepříjemňovat. Podle průzkumu je na jižní Moravě právě Znojmo nejvíce zatížené hlukem. Od nového roku došlo také ke zpoplatnění silnice první třídy z Pohořelí do Mikulova. Zároveň nedošlo ke zpoplatnění silnice mezi Jihlavou a Znojmem, takže kamiony se celkem logicky, nebo hodně kamionů se celkem logicky přesunulo ještě do Znojma. Já počítám, tak během 3-4 let se to úplně zahltí. Pokud se radním nepodaří u ministerstva dopravy prosadit zpoplatnění tahu na Jihlavu, přijde na řadu vážení. Když se rozkřikne, že ve Znojmě se nekompromisně váží, že někteří si rozmyslí přes město jet. Pomoci by měl hlavně městský obchvat, ten je ale v nedohlednu. Bohužel v této situaci je tam asi 4 nebo 5 vlastníků, kteří nám tuto stavbu brzdí. Pokud by znojemští opravdu chtěli zavést vážení kamionů, museli by si požádat o pomoc státní policii, celní správu nebo si na vážení najmout soukromou firmu. Monika Bezuchová, RTA Znojmo. Strouchnivělý strom spadl v sobotu večer na 6 lidí v brněnském parku Tučkova a poranil 2 děti. O zeleň se stará radnice městské části Brno-Střed. Případ bude vyšetřovat policie. Dubňany na Hodonínsku mají novou školu. 500 žáků sem začne chodit už v září. Místní radnice musela celou výstavbu zaplatit ze svého rozpočtu. Nová budova přišla na 100 milionů korun. Více vám přineseme zítra v minutách regionu. V Brně soutěžili o víkendu orientální tanečnice. 10 z nich bude o titul Miss Orient bojovat také v Praze. Kromě odborné poroty rozhodovali také diváci. Za Miss Sympatie nakonec zvolili nejstarší účastnici Ivanu Mišódovou z Brna. Bez elektřiny, bez poráku a veškerého sociálního zařízení v souladu s přírodou. Slovanské Hradiště v Mikulčicích se o víkendu vrátilo do dob Velké Moravy. Jednalo se tu třeba o tom, jak uspět v pravém středověkém boji. Na bitvu musel být středověký bojovník velmi dobře připraven. Nastavit štíty, nachystat kopí a do útoku. Nejenom, že musíte čelit hrozbě smrti, ale ještě taháte sebou strašně těžkou zbroj. Meč, ten štít váží 5 kilo, ty lehké váží 5 kilo. Po náročném tréninku musí přijít zasloužená odměna v podobě vydatné zeleninové polévky. Rezignujeme na ty moderní věci, které bychom mohli v těch stanech mít jako spacáky, další věci, takže spíme pod vlněnými dekami, pod kožešinami. Kdyby člověk přemýšlel, že to dělá díl nebo že takhle v podstatě žije, tak je to tvrdší. Ta zvláštnost, ta syrovost, ty počátky křesťanství, přetrvávající pohanství a tak podobně, ještě není tak vyumělkovaná jako pozdější středověk. S takovou hygienou pořád nevíme, jak to bylo a hledáme to, co máme ve městě. Velkomoravský sněm byl první letošní akcí Centra experimentální archeologie. V té příští chtějí historikové stvárnit knížecí družinu a ukázat tak, jak se žilo také v jiných dobách. Tomáš Sedlačík, RTA Mikulčice.
autokrosové trati v Přibicích u Pohořelic se v Buginách o víkendu prohánělo 30 malých závodníků. A jak uvidíte v následující reportáži, se svými dospělými kolegy se mohou měřit se ctí. Největší překvapení přinesla kategorie dětí od 5 do 8 let. Nejmenší závodníci jezdili ve vozech do 160 kubických centimetrů. Svého bratra i ostatní hochy přesvědčivě porazila 7letá Aneška Francová z Mladé Boleslavy. Máš radost z toho vítězství? Jo. Dobře. Začal tatínek se jim starším bratrem a Aneška se přidala. Bráchovi jsem za pěstí, ač moudí do něj naboural. V kategorii 125 do 12 let se z vítězství radoval 8letý Adam Prokop. Dobrý, jsem jim to všem natřel. Začalo to nevinně, no, prostě na takové té plastové odrážečce jezdil z kopce, takže jsem za ním nestačil utíkat. Už v 8 letech se v kategorii do 15 let stal vítězem Jakub Kubíček. Své sebevědomí ale neskrývá. 250 mu totiž už nestačí. My teďka na tenhle rok chystáme jet ze 600 a tak ta 250 jenom, že se povozím. K těm dětskám je potřeba říct, že s tím volantem do těch zatáček dokážu řádně zakroutit. V Přibicích se konal první letošní závod série Mistrovství republiky. Další se pojede 10. května v Nové Pace. Tomáš Sedlačík, RTA Přibice. A stejně jako Bugatky, i my jsme dojeli do cíle. Přeji vám hezký zbytek dne a zítra u minut regionu zase na viděnou.